at our hands. Plus, we were well tired of tasting the cruel lash of the cat of nine tails, and grog watered down with rancid seawater. Aye, but we'll have no more protection from the good old colonial flag. We're adrift and missionless. Jednou ze zajímavých her, které se v minulém měsíci objevily, byly Pirates of the Black Cove, tedy Piráti z Černé zátoky, a budeme se vám tady s Jirkou Bigasem společně snažit zprostředkovat naše dojmy a výsledný ortel. Jak se takhle na tu hru koukám, tak na první pohled si bere hodně z těch klasik typu Sid Meier's Pirates. Jak je to ve skutečnosti? Bere si opravdu hodně a ten námět je podobný? Ten námět je podobný, když se na to podíváme blíž, tak zjistíme, že řada těch podobností je spíš vizuálních a pod povrchem ta hra je trošku jiná, je jednodušší. Mě až chvílema napadlo, že je to skoro casual záležitost z jistýho pohledu, možná pro nějaký méně ostřílený hráč, že by si na to taky zvykli, ale je to titul, který na první pohled vypadá jako překvapivě komplexní. Vypadá, že má jako hodně vrstev a různých taktik, že se v něm skrývá, protože ty jednak ovládáš tu loď jako takovou a prostě účastníš se různých námořních bitev, pak navštěvuješ různé přístavy a ty pirátské zátoky, ve kterých trochu buduješ nějaký nový třeba kasárna, doky a tak dál. A ta třetí část jsou samotný nějaký pozemní mise, kdy se prostě vylodíš na ostrově, vydrancuješ nějakou vesnici anebo jednoduše plníš nějaký úkol, který ti někdo zadá. Začneme tedy tou první částí, tou mořskou na lodi. Jak je to se soubojem a pak případně nějakým upgradem té lodi nebo nakupováním lodi nový? Ta část na tom moře je asi nejzajímavější. Začíná člověk samozřejmě s úplně nějakou jednoduchou malou plachetničkou. Hra se dá ovládat buď klávesnicí, anebo s pomocí myši. Podle toho, na kterou stranu, jestli na levoboku nebo na pravoboku klikneš, tak ta tvoje posádka vystřelí tím směrem. Zpočátku se ty souboje jeví docela obtížný a takový, že je to, potřebuješ prostě čas, aby ses vžil trochu do té taktiky té hry, ale jako, jakmile chytneš prostě nějaký rytmus, který stanovili ty vývojáři a pochopíš ty principy, tak se to hraje hodně příjemně, dokonce až možná začneš postrádat některé důležitější nějaký strategické prvky nebo bonusy, které by tu hratelnost obohatily, protože když by ti třeba někdo koukal přes rameno, tak se může zdát, jako že ty lodě se jenom honí jedna kolem druhý a snaží se nastavit se k sobě bokem, aby někdo vystřelil. Ale díky tomu, že jsou tam, jak jsem zmínil, nějaký ty bonusy, můžeš prostě vyhazovat třeba ty zápalné sudy za sebe z té lodi, můžeš si pořídit dělo, který střílí dopředu, zahákovat nepřátelskou loď a zpomalit jí, tak se konec konců ty taktické možnosti docela rozšiřují a sami o sobě ty lodě jdou vyměňovat za lepší modely a tak dále. Jestli to chápu správně, tak tohle se děje v té části nějaký základny, kde vlastně skupinka těch pirátů chodí od té jedné budovy k druhé, různě se vylepšuje ty věci. Co přesně tam může hráč v téhle základně najít? No ono zprvu, podobně jako u té námořní bitvy, to vypadá, že je tam tolik možností, že se v tom ani nedokážeš zorientovat. Samozřejmě v každý té pirátské zátoce, protože ty plníš úkoly postupně pro tři různé frakce těch hrdlořezů. Jsou to piráti jako takový, pak jsou to bukaníři a korzáři. Tak u každý té frakce si musíš vydobýt určitý respekt, takže samozřejmě bereš od nich ty mise. Ale v každém tom městečku nebo v té pevnosti pirátský jsou určitý volné plochy, které tě informují, že za nějaký počet zlaťáků tam můžeš vybudovat různý druhy třeba těch kasáren, kdy pak tam verbuješ v nich vojáky, který, nebo piráty, který mají bambitky, další prostě bojují jenom nožema nebo nějakýma mečíkama a samozřejmě mají různé schopnosti, je tam ještě alchymistická dílna, ve které si můžeš z různých pozbíraných rostlin na těch misích vytvořit nějaký další speciální předmět nebo jednoduše nějakou třeba lékárničku a pak je tam ten samotný dok, ve kterém vylepšuješ schopnosti té lodi, případně ji měníš za jinou, ale když se dostaneš zase hlouběji do té hry, tak zjistíš, že vlastně pokaždý, když se dostaneš do nějakého takovýhle nového města, nové pevnosti, tak jenom postavíš to nejzákladnější, aby si mohl rychle navěrbovat ty jednotky a v podstatě zase až tolik možností tam není. Co se týče toho boje na souši, na těch místech, kam můžeš přirazit s tou svojí lodí, hádám, že teda asi to nebude taky tak komplexní, jak se může na první pohled zdát. Je to přesně tak, ale zatímco teda ty první dvě složky, které jsme hodnotili, tak to sice může vypadat jako, že na první pohled dobrý, ale v jádru prohnilý. To není pravda, je to prostě jakoby jednodušší, než se na první pohled zdá, ale příjemný. Tak bohužel ty pozemní mise jsou takový nejslabší, pokud se dá to v nějaký té části říct jednoznačně, protože ona se tváří jako real-time strategie, kdy prostě
zgrupuješ jednotky a někam je pošleš, ale bohužel je tam hrozný pathfinding, ty jednotky se zasekávají, netrefí přesně tu cestu, půlka té jednotky nebo půlka té družiny se ti někde zapomene a ty si toho nemusíš čas všimnout. A v podstatě strategické možnosti nejsou skoro žádný, protože musíš jít po nějaký vyšlapaný cestě, víceméně tunelu málo kde je nějaká odbočka, takže ti nezbývá, než vybrat všechny panáky najednou a vrhnout je na nějaký místo, kde je ten soupeř osamocený a tak jako podle nebo nepříliš jako čestně se prostě doplazit až k tomu bodu, kam tě táhne nějaký úkol. Takže i přesto, že ta hra má chyby, určitě není úplně dokonalá, tak stojí vlastně necelých 500 korun. A jak jsi tady říkal, je tam určitě pár věcí, které ty hráče můžou zaujmout a dát jim ten pravý důvod, proč si tu hru koupit. Jo, bez pochyby se vyplatí vyzkoušet aspoň demo, protože nezmínili jsme, že třeba celá ta hra se odehrává ve velkém otevřeném světě toho Karibiku. Bohužel vývojáři prostě podcenili některé elementy, ale na druhou stranu ten obsah je tak bohatý a ta hra má poměrně jedinečnou takovou kouzelnou atmosféru, příjemný vizuální zpracování, docela chytlavý dialogy, protože hodně hraje na takovou jako veselou strunu, takže není důvod minimálně takovouhle hru nevyzkoušet.